zpátky. Jo, takže Katar zakašlal a otřel si ty slzy ze svého obličeje. On plivnul, pokoušející se dostat ten hnusnou odpornou chuť ven ze svých půs, ze svých úst, ze svých huby, ze svých pusy. He said still and wondered about what he was feeling. On seděl nehybný a přemýšlel o tom, co on cítil. On seděl nehybný a přemýšlel o tom, co cítil, a vrtal si hlavu lámal si hlavu nad tím, co cítil, a přemýšlel o tom, co cítil. Wonder, přemýšlet, uvažovat, lámat si hlavu nad čím. Přemýšlel o tom, co cítí. On seděl nehybný a přemýšlel o tom, co cítil. Co cítí. Takže on seděl nehybně a přemýšlel o tom, co cítí. He felt as if fire was running through his veins and it felt good. On se cítil, jakoby oheň byl běžící skrz jeho žíly. Wayne. Žíl. Nahrává to. Že on se cítil, jakoby oheň běžel skrz jeho žíly. A ono to bylo cítit dobré. On to byl příjemný pocit. On to bylo dobré, příjemné, byl to dobrý, příjemný pocit. A vyvolávalo to dobrý, příjemný pocit. Že on cítil oheň. On se cítil, jakoby oheň běžel skrz jeho žíly. Probíhal jeho žíly a běžel skrz jeho žíly. Takže on cítil, jakoby oheň. On cítil, jakoby oheň běžel skrz jeho žíly. A on to bylo cítit dobré, příjemné. It feels good, je to příjemný pocit tady. On to byl dobrý, příjemný pocit. Podávalo to dobrý, příjemný pocit mu. His head was clearer than it had ever been before. Jeho hlava byla jasnější, než ona byla kdy předtím. Clean je čistý a clear je jasný, takže jasnější, clear. Jasný, clear je jasný, že byla jasnější. Takže jeho hlava byla jasnější, než ona vůbec kdy byla předtím. He looked around and saw everything anew. Every leaf, every blade of grass, every pebble on the ground. On se podíval kolem. A viděl všechno jinak, že ne? Všechno na novo. Anew. Znovu, a viděl všechno na novo. On se podíval kolem a viděl všechno na novo. Každý list, každá čepel trávy, blade, blade,
čepel ostří, každou čepel trávy, každý list trávy. Stéblo něco jiného než list. Ale schválně, stéblo. Kuklum je ostro. A list. Jo, blade, taky list. Čepel listu, blade. Každý čepel trávy, každý list trávy, každý oblázek na té zemi, peblo, oblázek, kamínek, jako vyhlazený vodou, omletý, vyhlazený peblo, oblázek, kamínek, valounek, hlavně vodou omletý, každý oblázek, peblo, takový ty malý hladký kamínky, takový oblázky. Nějaký tím třením, tou vodou, nějak ohlazený. Kamínky. Pebble. A small stone made smooth and strong by the action of water or sand. Malý kámen, udělaný hladkým a kulatým, tou akcí vody nebo písku. nějaký hladký kamínek vyhlazený. Učiněnej hladký. Prostě ten pebble, nějaký ten hladký kamínek. Nebo ten oblázek, pebble, prostě pebble oblázek. Tak, dál. Jo. Takže on se podíval kolem, on se rozlít kolem a viděl všechno na novo. Každý list trávy, každou čepel trávy, každý oblázek na té zemi. At the same time he felt ashamed and shocked, as if someone had stripped away his body and exposed his naked spirit. Ten samý čas, on se cítil stydící se a šokovaný. On se cítil stydící se a šokovaný. Ashamed, stydící se. Strapněný, zahanbený. V ten samý čas, ve stejný čas, on se cítil stydící se a šokovaný, jako by někdo odstrhnul pryč jeho tělo a vystavil jeho nahou duši. Strip away. Odstranit, odkryt, sloupnout. Jako by někdo odstranil, sloupnul jeho tělo. Strip away. Strhnout, jako by někdo odstranil, strhnul, sloupnul jeho tělo. Jako kdyby někdo odstranil, sloupnul jeho tělo. A vystavil jeho nahatou duši. Expose, si vystavit, odkryt. Odhalit, odkryt, obnažit. Nebo vystavit. Vystavit koučo. Vystavit. Odhalit, odkryl. Jeho nahou duši, nebo vystavil jeho nahou duši, nahatou duši. Expose. Vystavit, odhalit. Že prostě vystavil jeho nahou duši, naked, nahý. Nahatý, naked. Nahý, nahatý, holý. Spirit. Duch, duše, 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 prostě duše. Takže v ten čamý čas on se cítil stydící se a šokovaný,
jako by někdo strhnul pryč jeho tělo a vystavil jeho nahou duši. Vystavil, odkryl jeho nahou duši. Takže Tár kašlal a otíral si slzy ze svého obličeje. Tár zakašlal a otřel si slzy ze svého obličeje. On plivnul, snažící se plival, on plivnul. Spit, spat, plivat, plivnout, spit. Plivnout, plivat, jako on plivnul, on plival. On plival, snažící se dostat ten hnusný odpor, tu hnusnou odpornou chuť ven ze svých pusy, ven ze svých úst. On seděl klidný, nehybný, on seděl nehybný, nehybně a přemýšlel o tom, co cítil, o tom, co cítí. Přemýšlel o tom, co cítil, přemýšlel o tom, co cítí. On se cítil, jakoby on cítil. On se cítil, nebo on cítil, jakoby oheň běžel skrz jeho žíly. Jakoby oheň běžel jeho žílama, jakoby oheň běžel skrz jeho žíly, jeho žílama. Jakoby oheň běžel, sehnal, proháněl. Jeho žílama, jakoby oheň běžel skrz jeho žíly, jeho žílama. A ono to bylo cítit dobré, příjemné, a bylo to dobrý, příjemný pocit, a ono to bylo dobré, příjemné. Jeho hlava byla jasnější, než ona byla kdy předtím. Jeho hlava byla jasnější, než kdy předtím. Jeho hlava byla jasnější, než ona byla kdy předtím. On se podíval kolem a viděl všechno na novo. Každý list, každý every blade of grass, každou čepel trávy, jako každý list trávy, každý oblázek na té zemi. V ten samý čas on se cítil stydící se a šokovaný. Jakoby někdo strhnul, odstranil, sloupnul pryč jeho tělo a vystavil jeho nahou duši a odkryl, odhalil jeho nahou duši a vystavil jeho nahou duši. Vystavil na odiv jeho nahou duši. Odkryl tu duši jako v ten samý čas, on se cítil stydící se a šokovaný. Jakoby někdo strhnul pryč jeho tělo a odkryl jeho nahou duši a vystavil jeho nahou duši. Jakoby někdo strhnul jeho tělo a vystavil jeho nahou duši. Jako odkryl jeho nahou duši. He stood up, spat last time and looked at the sky. It was very dark now. It was very dark now. He ran towards his village, exhilarated, filled with a strange new power. On si stoupnul, plivnul naposledy, vyplivnul poslední čas, plivnul naposledy. Tady píš, předtím jsem překladal to jako plivnul a měl jsem jako předtím, že on plival. He spat, on plival, pokoušející se dostat tu hnusnou odpornou chuť ven ze svých úst, plivnul, plival, prostě on plival. Tady pokračuju. He stood up, spat a last time and looked at the sky. On si stoupnul, se postavil, plivnul naposledy a podíval se na to nebe, na tu oblohu. It was very dark now. Ona byla velmi tmavá nyní, ona byla velmi tmavá, temná nyní. Ono bylo, jako ono, to nebe bylo velmi tmavé, temné teď. He ran towards his village, exhilarated, filled with a strange new power. On běžel k jeho vesnici, on běžel směrem k jeho vesnici. Prostě on běžel směrem, ne, on běžel k jeho vesnici. Exhilarated.